Krautu hnutí pro Prahu 11. Já si myslím, že k tomuto bodu je důležité, aby tady zaznělo, o co tady vlastně jde. Jo, tady jde o to, jak se s těmi penězi hospodaří a jestli se s nimi nakládá transparentně. Jestli je to tak, aby byly zařazeny pod rozpočet městské části, kde to je transparentní a jsou na to mechanismy, jak celé zastupitelstvo se s těmi prostředky, z jejich použití může kdykoliv seznámit, anebo byly vyvedeny, to, co tady pan komunista říkal, optimalizovány, já bych skoro řekl, až odkláněny do nějaké akciové společnosti, která, jak tady pan Mlejnský říkal, je určena k vytváření zisku. Je otázka pro koho, mně to připadá takový jako malý kozrasčot pravicujících politiků, udělat si prostě pro sebe, nebo v minulosti udělali si pro sebe akciovou společnost, kde si prostřednictvím nějakých lidí hospodařili. A o tom si myslím, že je celá ta diskuze. Čili tady já chápu tento bod jako snahu převést ty peníze zpátky pod rozpočet, ať už jsou daňové zákony, jaké jsou daňové zákony, netvoříme na Praze 11, ty se tvoří někde jinde. Čili pokud musí být zdaněny, tak asi budou zdaněny nebo byly zdaněny i v tomto případě. A jak říkám, připadá mi to, že celá otázka je o tom, jak se má hospodařit. Jak tady pan Mlejnský sám se přiznal v minulém období, když toto schéma budovali, tak vlastně došlo k tomu, že 90% příjmu té jeho městské šlo prostřednictvím městské části. Takže je otázka, proč taková akciová společnost za vytvářením zisku má vlastně existovat, když vytváří 90% svého zisku z veřejného rozpočtu městské části. To zrovna tak by mohla prostě podnikat veřejně na trhu, ať to dělá. Já jsem pro, ať taková akciová společnost existuje, ale ať ve férové soutěži vytváří ten svůj zisk, a ne přisátá jakoby přísavkami na rozpočet městské části. Děkuji panu inženýru Krautovi, další diskuze je pan inženýr Korbel. Tak já to panu Krautovi vysvětlím později, protože no, já bych to zjednodušil. Minimálně jenom proto, že městská část investuje velké peníze do základních a mateřských škol, do zateplení, do regenerace. A tam, kde jeho městská majetková je nájemce, tak si může odečíst to DPH. A takhle už bylo ušetřeno minimálně 150 milionů korun za těch posledních 8 let. A to není, myslím, jako malá částka. A proč by měla dosahovat zisk? No, protože podle zákona o obchodních korporacích musí generovat zisk, protože to je přímo vtěleno do toho zákona. Vlastním jménem, na vlastní riziko, za účelem dosažení zisku. To jsou tři hlavní atributy obchodní společnosti. A jeho městská majetková je obchodní společnost. Takže to panu Krautmurovi. A pak ještě, co tady řekl pan Kos, že je standardní obchodní korporace, že prostě vytvářejí zisk a že akcionář si prostě ten zisk vztahuje formou dividendy. Tak ano, třeba Česko dělá, nebo já nevím, další organizace, ale tam ten podíl toho zákazníka není pod její akcionář. To je, no ano, stát, ale platí to lidi, že jo, lidi platí tu elektriku, jo, tomu ČEZu. A ten ČES prostě si vytahuje dividendu od ČESu, ale ČES nedělá pro stát, jako rozumíte, ne, stát neplatí mu elektriku, ale jednotliví lidi, jednotlivci. A z toho je prostě, z toho je ten zisk hlavní, samozřejmě, a prodává elektřinu do zahraničí. Takže to je vlastně k tomuto. A pak ještě tomu ten příklad s tím, jak jeho městská majetková se objednala reklamu. No ano, bylo to ve strategickém plánu, že bude podporovat Dny Prahy 11, a kdyby tady ty peníze byly na zaplacení toho pódia, takže kdyby to nezaplatila formou reklamy jeho městská majetková, muselo by to zaplatit kulturní Jižní město, protože to zadarmo nikdo vám to pódium nepřiveze. Jo, to by mě tedy zajímalo při této příležitosti se zeptat, jak teda, nebo jak jste financovali asi pravděpodobně přes kulturní Jižní město to pódium, ale určitě zadarmo nebylo. Takže to je jenom do vysvětlení toho, co tady zasnělo. Děkuju.